Dobrý den, moje jméno je Tomáš Flasár, vítejte u dnešního videa. Dnes nás čeká hypoteční téma a budeme se bavit o hypotéce na výstavbu. Proč jsem vybral téma hypotéka na výstavbu? Vybral jsem to z toho důvodu, že být nějaké základní věci o tom, jak funguje hypoteční úvěr, jak funguje jejich proces, jsme si v předešlých videích říkali. Takže ti z vás, kteří neví ty základy, určitě se nejdříve podívejte na tohle video tak uh, ta výstavba je v hodně ohledech specifická a hodně klientů tam dělá ve spoustě věcech chyby, které jsou potom velký problém. Uh, to znamená, chci vám dneska ukázat pouze ty specifika, vysvětlíme si to na příkladu jednoduchém, jak taková výstavba může probíhat a potom si ukážeme, v jakých těch bodech nastávají ty problémy a jak se jim vyhnout. Ukážeme si to tedy na příkladu. Uh, vememe příklad uh, mladého páru, kteří chtějí stavět novostavbu, ale nemají momentálně ani pozemek. To znamená, nejdříve hledají pozemek. Dáme si příklad, že pozemek už našli a našli ho za kupní cenu milion a půl. Rozhodli se pozemek financovat s 80% hypotečním úvěrem a s 20% financovat vlastními zdroji. Přišel tam tedy odhadce, banky a díky bohu odhadl ten pozemek na stejnou hodnotu, jako je tržní, tedy milion a půl. Takže si e, klienky mohou 80%, tedy 1 200 000 půjčit e, z hypotéky a 300 000 budou používat vlastní zdroje. E, možná se ptáte, proč rovnou klienky si neřeší třeba hypotéku i na ten dům. E, jde o to, že samozřejmě, abych si mohl vyřizovat hypotéku na výstavbu, potřebuji mít pro banku projektovou dokumentaci a zároveň položkový rozpočet, aby tam ten odat se mohl přijít a e, určit nějakou budoucí hodnotu té výstavby. Jelikož ale většinou, pokud kupuju pozemek a není to vyloženě pozemek, kde mi bude stát nějaký vzorový dům, který mi postaví rovnou ten developer, který mi to prodává, tak většina klientů samozřejmě v době, kdy kupuje pozemek, ještě nemá projektovou dokumentaci, neví, co tam přesně bude stát a tak dál. Takže v té chvíli oni mohou vyřídit pouze hypotéku na ten pozemek. Jo, což je tedy ten náš příklad. To znamená, koupili pozemek a začínají teda hledat vhodného projektanta. Podařilo se jim přes známé najít projektanta, kterým uh, vyřeší vlastně projektovou dokumentaci, ten položkový rozpočet a pomůže jim se stavebním povolením. Za tohle všechno si vzal 50 000 korun, to znamená, je to ještě ten levnější projektant. Můžete narazit samozřejmě na levnější, ale uh, můžete narazit taky na projekt, který bude stát přes 100 000 korun. Tady zase je potřeba si uvědomit, že tohle si klienti zaplatí sami. Takže zaplatili projektanta a jakmile mají projektovou dokumentaci, mají položkový rozpočet, mohou začít vyřizovat hypotéku na výstavbu. Stavební povolení není zatím potřeba, stačí mi potom k čerpání. Takže dáme si tady příklad, že klienti dostali od projektanta rozpočet na 4 miliony korun, to znamená, projektant to dělá většinou v nějakých dodavatelských cenách. Tady zase záleží, jak se klienti rozhodnou stavit. Jestli budou stavět celý dům své pomocí, nebo budou stavět dodavatelsky, že vlastně si na každou věc třeba najmou jinou firmu, něco si i do toho udělají své pomocí, nebo jestli to bude dům na klíč a tak Jo, Tam jsou potom různé specifika. Dáme si v tomhle příkladě uh, tu variantu, že klienti se rozhodli stavět dodavatelsky a některé věci si udělají své pomocí, některé maličkosti. Uh, takže samozřejmě uh, klienti tedy dodali do banky rozpočet na 4 miliony korun a tady si dáme ten ideální příklad, který bohužel v praxi většinou nenastává a to je to, že odhad se odhadl budoucí odhad na 5,5 milionu. To znamená, až tam bude stát ten dům za ty 4 miliony, bude to mít, bude to mít hodnotu 5,5 Klienti si uh, tedy chtějí financovat 80% z hypotéky, takže mohou financovat 80% z toho budoucího odhadu 5,5 milionů, což je 4 miliony 400. Jelikož už ale 1 200 mají hypotéku na tu koupi pozemku, tak uh, samozřejmě mají to omezení, že mohou tohle řešit většinou pouze v té bance, kterou mají dneska. A ta banka uh, jim nabízí možnost tzv. interního refinancování. To znamená, nabízím, že jim teďka půjčí tedy 4 miliony 400, z toho milion 200 použijí na splacení té současné hypotéky na pozemek a zbylých 3 miliony 200 jim půjčí na tu výstavbu. Tady samozřejmě záleží, jestli se mi to vyplatí ten interní refinanc, protože záleží, jaká doba mezi tím uplynula, jaký mám úrok na té hypotéce na jestli si ho nezhorším a tak dále. Ve většině případech se to vyplatí, to znamená, to interně refinancují a 3 miliony 200 tedy mají možnost použít na tu výstavbu, takže 800 tisíc budou muset používat vlastní zdrojů. Ve většině případů to bude fungovat tak, že banka bude chtít, abyste těch svých 800 tisíc korun, ty vlastní zdroje, použili na začátku, aby tím klient začal a potom se banka přidá. Takže klienti mají tedy schválenou hypotéku, začínají čerpat. Klienti nejdříve tedy profinancují svých 800 tisíc korun. Dáme si příklad, že to jsou klienti, kteří je použili správně. To znamená, co nejlépe zhodnotili těmi 800 tisíci ten pozemek, postavili toho co nejvíce. V té chvíli tam přichází na aktualizaci toho odhadu odhadce a ideálně tedy potvrdí, že současná hodnota pozemku je 2 miliony 300. 000. To znamená, 1,5 byla ta tržní cena plus 800 proinvestovali. Jelikož už tedy milion dvěstě mají půjčeno, tak většina bank mi umožňuje čerpat do 100% aktuální hodnoty. To znamená, mohu čerpat milion sto. Tady se banky budou lišit, některé umožňují méně, některé více, některé dokonce až 120%, 150% aktuální hodnoty a tak Za ten odhad si samozřejmě zaplatím a vlastně banka mi tedy načerpá milion sto korun. Klinky za to zase proinvestují e, ty peníze, co nejvíce za to zhodnotí pozemek, a zase znovu tam přichází horace. Takhle tedy klinky pokračují až do konce, e, až vlastně vyčerpají e, celou hypotéku v, e, v tomhle případě a e, dostaví vlastně nemovitost, skolaudují. Dočerpat ty peníze by měly do dvou let od schválení hypotéky, tahle tenhle termín se dá v nejhorším prodloužit až na tři, a měli by potom samozřejmě skolaudovat. To znamená, toto byl příklad klientů, kde Všechno šlo ideálně jak po másle všechno vycházelo. Bohužel realita je jiná. To znamená, pojďme si teď ukázat, kde nejčastěji nastávají ty chyby. První bod, kde může nastat chyba. Tak hned u prvního bodu může nastat chyba, což je ten pozemek. Jaká tady může nastat chyba? je potřeba samozřejmě ten pozemek prověřit, protože ne každý pozemek je vhodný k zástavě. Dneska většinou, když klienti kupují pozemek, tak ne vždycky je to nějaká stavební parcela, často je to orná půda, ale podle územního plánu je možnost tam stavit rodinný dům. Což bance stačí vlastně na to, aby pozemek zainvestovala a vlastně vzala ho do zástavy. Pokud by tam samozřejmě ale nebylo tohle, že podle územního plánu se tam dá stavět, tak je to problém a zainvestovat se to nedá. A další věc je samozřejmě si uh, uvědomit, že ne vždycky musí ten odhad výjít tak, jak je ta tržní cena. Protože často se stává, narážím na to teď poměrně hodně v praxi, že klinky kupují třeba tu ornou půdu od developera nebo od nějaké fyzické osoby, a momentálně tam není příjezdová komunikace, není tam třeba, nejsou tam sítě a tak dále, ale ten developer se zavazuje, že ty sítě a tu komunikaci za svoje finance dobuduje do určitého data ale prodává dneska pozemek klientům za cenu jako kdyby už to tam bylo Což ale samozřejmě je problém, protože když tam přijde ten odhadce, tak on bude odhadovat současnou hodnotu toho pozemku, která rozhodně by v tomhle případě nebyla těch milion a půl. Dokonce pro některou banku by to byl úplně problém, že by ten pozemek nevzala vůbec do zástavy, protože by tam třeba nebyla ta příjezdová komunikace vůbec a tak dál. Takže samozřejmě je potřeba počítat s tím, že kdyby se tohle stalo, tak ten ten potřebuje více vlastních zdrojů na začátku, protože v té chvíli, kdy on to kupuje, to nemá takovou hodnotu, jakou to bude mít, až budou dobudovány sítě a tak dál. Jo? Takže je potřeba si ten Pozemek prověřit, aby byl hodný k zástavě. Zároveň je dobré si i zjistit, jestli to, co chci stavět, tam se postavit dá. Jo, protože mnohdy klienti přijdou s tím, jaký mají představu, jaký by chtěli dům, koupí pozemek a pak zjistí, že vlastně se tam vůbec taká nemovitost postavit nedá, že musí mít úplně jiný ráz, jinou střechu, jiný tvar, všechno a jsou potom třeba zklamaní. Jo, takže je dobré si tohle prověřit. Druhá věc, kde může nastat problém, je ten daný rozpočet. Tady z 90% v praxi se mi stává, že klienti mají podhodnocené rozpočty. Jo? Dám zase příklad. Ten projektan by těm klientům dal rozpočet na 4 miliony korun a klienti si řeknou, no jo, ale my to budeme stavit úplně své pomocí a 4 miliony je hodně, já to postavím za 3. Jo? A ten rozpočet ještě třeba sníží a dodají do banky takový malý rozpočet. A nebo, kdyby to nebylo své pomocí, bude to stavět nějaká firma na klíč, tak často klienti zapomínají na další věci. Jo, to znamená, ten ta uh, firma, ten developer jim dá uh, rozpočet na 4 miliony, ale klienti už si neuvědomují, že v tom není vybavení, že v tom není úprava terénu okolo, oplocení, není v tom často i třeba základová deska. Jo, takže je potřeba opravdu ten rozpočet dopracovat do detailu a ideálně si tam dát 10 až 20 rezervu. Jo, protože během toho, kdy vy dneska uděláte rozpočet, ale stavět začnete třeba za rok, tak ty ceny můžou být úplně jiné a většinou dneska ceny stavěk materiálu rostou, takže už to vůbec nemusí vycházet tak, jak jste počítali. A zároveň samozřejmě tam vám třeba přibydou náklady, s kterými jste vůbec nepočítali. Jo? A je to často problém, protože i když klientům to říkám, tak se mi často stane, že klinky neposlechnou, Podhodnotí ten rozpočet, nedají si tam tu rezervu a za rok následuje většinou takový telefonát. Dobrý den, pane Flasare, voláme, bohužel jste měl pravdu, potřebujeme navýšit hypotéku, nevychází nám to. A já pro ně mám bohužel odpověď, tu, že na vyšší hypotéka nelze stávající, ale můžeme pouze vzít novou k tomu bokem. Jo? Problém je, že budete mít za jinou úrokovou sazbu, budete mít splátku vedle a tím, že to bude třeba malá suma, protože to třeba nevychází o 500 000 korun, tak samozřejmě ten úrok nebude asi takový, jak na té původní velké hypotéce. Jo? Takže je to poměrně problém a klinky znovu vyřizují něco, co už mohli mít dávno vyřízeno. Daleko lepší je si tam dát tu rezervu, protože u většiny bank mohu minimálně 20% nedočerpat zdarma. To znamená, když já budu mít rozpočet na 4 miliony, nebo budu mít hypotéku 4 miliony, 20% vlastně nevyčerpám, což je 800 tisíc korun, tak vlastně za to nemám žádnou sankci a reálně samozřejmě budu platit jenom tu hypotéku, co jsem vyčerpal, jo? ale ve smlouvě mám možnost čerpat až 4 miliony. Některé banky dokonce mají možnost nedočerpat zdarma až 50%, jo? takže proč, když by mi to přímově vycházelo a mohu to udělat, proč bych si tam nedal tu rezervu a když ho nebudu potřebovat, tak ho nevyužiji, ale když jo, tak mám z čeho čerpat a ne, že potom řeším problém. Třetí bod, kde může nastat chyba, je odhad. Už jsme si říkali trošku, že nemusí mi vyjít odhad pozemku, že může mi vyjít hůře, než jsem čekal. Tak stejně může nastat problém s tou budoucí cenou toho postaveného domu. Jo, takže my jsme si v příkladu ukazovali ideál, kde to vyšlo, ale samozřejmě mnohdy se stává, že to nevychází. Jo, může se stát třeba, že opravdu v daném příkladu, kdy klienti budou mít pozemek za 1,5, rozpočet 4, přijde o a řekne, hele, budoucí odhady je 5 milionů. Jo, je to třeba tím, že ta lokalita není zajímavá, je to daleko od většího města a tak dále. A podle toho odhadce jedna investovaná koruna do toho pozemku se neprojeví v plné výši. Naopak můžou být lokality, kde se projeví třeba více. Jo? Takže může být i dokonce pozitivní příklad, že uh, mi, ten mi ten odhad nevíde 5,5, třeba šest. Takže ten odhad ne vždycky vychází tak, jak klient čeká. A pokud by se stalo, že vyjde méně, tak samozřejmě banka mi je schopna počít 80, maximálně 90% z té hodnoty budoucí. Takže pokud mi vyjde o 500 tisíc méně, tak já potřebuji více vlastních zdrojů. Nemůžu si vzít tak velkou hypotéku. anebo nebo nedej Bůh si beru 90% a mám vlastně horší úrok. Jo? Takže je potřeba počítat s tím, že ne vždycky ten rad musí být. A další věc, co se u odhadu stává, je samozřejmě spojena s tím podhodnoceným rozpočtem. Jo, takže když se stane, že právě by projekt tam přišel, udělal rozpočet na 4 miliony, ale klienti si řekli, no jo, ale já to budu stavět své pomocí, postavím to za 3, a ten rozpočet snížili a dodali ho takhle do banky, tak může se stát, že přijde odhadce a řekne, no ty, za ty 3 miliony se tady ten hrad pomalu, co mi tady ukazujete na projektu, nedá postavit, je to nereálné. To znamená kliente, Navíc si rozpočet na 4 miliony a buď si vem o vyšší hypotéku, anebo nám dolož ten rozdíl ve vlastních zdrojích. Jo? Ale co když tenhle klient už nemůže vzít vyšší hypotéku, anebo nedej Bůh nemá tolik vlastních zdrojů, aby ukázal, že teda vlastně má další milion a vlastně většina těch bank by chtěla, abyste těma penězma začali. Jo, takže tady se to hodně liší, protože jsou i banky, které k tomu přistupují, když to řeknou blbě, tak trochu laxně a řeknou, hele, klient, když si myslí, že to za 3 miliony jde postavit, tak, tak, to postav a zkus to takhle udělat a pomalu i začínají třeba jejich penězi a nechcou, abyste začínali svými. Jo, takže jsou tam velké rozdíly, ale na to si určitě dát pozor, protože byť ten odhadce, zohledňuje, že to budete dělat své pomocí, trošku snižuje ten rozpočet jste v těch dodavatelských cenách, dává tam nějaké snížení díky své pomoci, tak stejně to nevždy musí vycházet. Takže pokud vlastně vy máte představu, že to opravdu postavíte za jaký peníze, nemusí mít stejnou představu banka a potom může nastat veliký problém. Poslední problémy nastávají u čerpání. Tady samozřejmě je moje doporučení, že vždycky je ideální u té výstavy používat co nejvíce vlastních zdrojů, což samozřejmě je asi logické, ale bohužel často klienti řeší výstavbu rodinného domu třeba 90% hypotékou, což bývá mnohdy problém, jo? protože když to se ukážeme na příkladu, tak když bychom si dali příklad ten stejný, co jsme si ukazovali, tak kdyby ti klienti kupovali pozemek 90% hypotékou, takže by používali 150 tisíc svých zbylých 1 350 tisíc korun si půjčovali z hypotéky a potom by jim tedy dobře vyšel ten odhad a oni by si z celkové hodnoty teda půjčovali zase 90%, takže svých peněz by používali 550 tisíc. Tak si dáme příklad, že klienti by tedy vlastně 400 tisíc měli na tu, na tu výstavbu svých, ty by měly nut podmínku profinancovat na začátku, ale už může nastat problém, že za těch 400 tisíc třeba toho nepostavím tolik samozřejmě. Takže budu potřeba čerpat velice často. Za každou tu aktualizaci se platí peníze, nejčastěji 1000 až 1500, většinou se platí za čerpání a tak dále. Takže pokud já budu čerpat po 400, 500 tisících, tak budu čerpat hodněkrát, bude to mě to stát hodně peněz. A často může nastat problém, že ani nebudu moc vyčerpat. Jo? To se může stát právě tím, když klienti nepostupují v tom čerpání tak, že nepoužívají ty peníze správně. Jo, vždycky bych je měl používat podle toho rozpočtu. Jo, dám zase příklad, kdyby tenhle klient s 90% hypotékou nedej Bůh ty peníze ještě použil blbě. To znamená v záotěžství 400 tisíc a zrovna když byly slevy na materiál, nakoupil materiál všechen, ale vlastně nic z něho neudělal. Pozval si tam odhadce, řekl: Dobrý, tak teď už potřebuji peníze od banky, svoje už nemám. Tak přijde odhadce a vlastně řekne, že tam vůbec nic na tom pozemku neudělal, nic nezhodnotil. Klient se bude vztekat, že tam má ten materiál, ale samozřejmě ten materiál může druhý den odníst a taky tam nemusí být. Jo, takže v téhle chvíli ten klient nemůže čerpat hypotéku, utratil všechny poje, svoje peníze a dokud někde nevezme peníze a z toho materiálu tam něco nevytvoří, aby zvedl hodnotu toho majetku, toho pozemku, tak nemůže čerpat dál. Jo, to znamená, často může nastat problém, že klienti nepostupují, postupují podle rozpočtu, nepoužívají ty peníze správně. Vždycky je potřeba si uvědomit, že musím ty peníze používat na to, abych co nejvíce zhodnocoval ten pozemek, abych potom mohl co nejlépe a co nejvíce čerpat. Tak stejně, pokud klient nebude postupovat podle toho rozpočtu a něco extrémně přešvihne, jo, to znádám příklad, že třeba, já nevím, střechu tam měl za 400 tisíc a nakonec ji udělá za 700, tak on klidně může. Ale těch 300 tisíc navíc, banka počítá, že zafinancuje ten klient ze svého, jo, protože oni se určitě neprojeví tolik v tom rozpočtu, takže pak klient nebude moc tolik čerpat a budou mu zase někde peníze chybět. Jo, takže nedoporučuji většinou uh, řešit 90% hypotéku na výstavbu, protože mnohdy tam nastane problém, klient čerpá na hodněkrát, krát, po málo penězích a nedej Bůh se úplně zasekne. Jo? Takže tady je dobrý vybrat tu vhodnou banku, ale zároveň ideálně postupovat podle toho rozpočtu a mít samozřejmě co nejvíce vlastních zdrojů. Když si to na závěr tedy zhrneme, tak vlastně důležitá věc je samozřejmě hned na začátku si prověřit ten daný pozemek, jestli vůbec je financovatelný, co tam mohou postavit a tak dál. Druhá věc jsme si řekli, ne, vlastně vybrat vhodně banku, nejenom podle sazby. Pozor na to, není to tady u té výstavby, tak jak třeba u refinancování nebo koupě, kde zvolím banku, protože má úrok od 1,64% ale potom je problém, že špatně čerpá, bude mi to komplikovat, bude po chtít doložit vlastní zdroje, začít něma a tak dále. Vlastně musí, můžu mít obrovské problémy. Jo, takže tady je opravdu potřeba vybrat banku vhodně, což za mě člověk sám opravdu nezvládne. Protože porovnací si úrokové sazby dneska dokáže na internetu kde kdo. to není těžký. Ale porovnat si metodiku, vědět, která banka je vhodná na tu výstavbu, která mi v daném mým případě opravdu bude co nejméně klacku házet pod nohy, tak to už si troufnu že to klient prostě sám nedokáže a musí si mi na to parťáka, který mu v tom pomůže. Jo, to znamená druhá věc, vhodně zvolit banku. Třetí věc, nepodhodnotit rozpočet. Určitě si tam dát rezervu, být v tom opravdu spíše pesimistický, že mě to nevíde, že se něco zdraží a tak dále, než mít růžový brýle a potom řešit problémy. Jo, a poslední věc, samozřejmě u toho čerpání a u, toho, u té výstavby postupovat podle rozpočtu, abych co nejvíce zhodnocoval ten pozemek, abych díky tomu neměl problém při čerpání a rozhodně pokud budu dělat cokoliv nad ten rozpočet, tak počítat s tím, že nejspíše si to budu muset zaplatit ze svého a nevíde mi to potom v té aktualizaci. Jo? Pokud si myslím, že budete postupovat tímhle procesem takhle, dáte si na tohle pozor, tak si myslím, že nebudete mít žádný problém a minimálně z hlediska financování ta výstavba bude usnadněna. Za mě pokud tohle dodržíte, určitě to zvládnete. Já vám dneska děkuju za pozornost. Doufám, že to video pro vás bylo přínosem a že svou vlastní výstavbu vysněného domu zvládnete v pohodě, jak z hlediska financování, tak potom té stavby. Díky moc, mějte se hezky, naschledanou.